Ahoj Vláďo, já tě zdravím na, u nás ve vysílání ICT TV a zde na konferenci IT Security Workshop firmy Exponet bych se tě zeptal, je tady spousta bezpečnostních firm, každá má nějaký ten svůj pohled na tu bezpečnost. Tady jsme hovořili s firmou Envatech, ti mají nějaký ten monitoring, pak jsou další firmy, které mají nějaký IDS, IPS, firewally a řešení třeba zabránění přístupu do sítě nějakou formou. Jak ty vidíš v této chvíli, když se bavíme o nějakém komplexním pohledu na kybernetickou bezpečnost v rámci zákona o kybernetické bezpečnosti, který je teď zrovna finišován a připravován v podstatě, kdy přijde na trh? Petře, já ti děkuji. Děkuji taky za možnost zúčastnit se této konference. Myslím si, že je to dobrá cesta. Je to správný směr a lidi to podle mě, dle mého názoru, ocení. Protože dnes už opravdu se nám ten pomyslný trojúhelník, hexagon, kruh v podstatě uzavírá. Máme opravdu, jsme v tom módu, že máme připravenou legislativu. To je dobrý výchozí krok. K legislativě už již hodně společností se zmiňovalo o tom, že druhým krokem legislativy je v podstatě implementace legislativy, to znamená nastavení procesu. Ano, je to správný krok, je to správný směr. Hodně společností i hodně přednášečů, ty, co přednášeli předřečníci, řečníci, se navzájem doplňovali v tom, že už tady máme technologie, máme tady možnost a víme, jak nastavit procesy, technologie mají nějakou schopnost a to, o čem se teď momentálně mluví a tam, kde se začíná klást ten velký důraz, to je ten důraz již ne na technologie, protože technologie už máme poměrně sofistikované i vyzrálé, ale klade se důraz na lidi. A to je právě to, co teď budeme v podstatě potřebovat, jak v privátním, tak ve veřejném sektoru. Kvalitní lidi, umět je dobře ohodnotit, dobře je vyškolit a naučit je opravdu dobře spravovat ty technologie. No a to všechno je zapotřebí dobře zastínit, dobře implementovaným procesem, tak, aby opravdu celý ten systém bylo možné nějakým způsobem i podrobit nějakému auditu. To znamená, že máme tady symbiózu mezi legislativou, procesmi, technologiemi a schopni tým lidí poskytovat, ať už služby formou outsourcingu nebo formou interních služeb. Myslím, že je to dobrá cesta, že se nám v podstatě opravdu, jak jsem už se o tom zmiňoval, kruh se uzavírá a teď už bude jen o to najít u každé společnosti tu motivaci a ten správný důvod, proč takovou technologii implementovat. Ale já myslím, že o tom byly ty dnešní přednášky a že v podstatě všichni řečníci se okolo toho tématu dobře doplňovali. Problém je v tom, že v kyberprostoru opravdu nevíme, co nás čeká dnes a co nás čeká zítra. A pokud chceme opravdu budovat v naší republice, u našich společností i ve veřejném sektoru nějakou proaktivní bezpečnost, tak opravdu je zapotřebí mít aspoň částečný náskok, ne-li úplný, aspoň částečný náskok před sofistikovanými útoky a sofistikovanými útočníky. A že jich v neposlední řadě bylo hodně, to jenom mě utvrzuje v tom, že kyberprostor nespí a že útočníci se určitě připravují na krok dva a určitě budeme mít před sebou ještě poměrně těžkou práci v tom, jak celý kyberprostor zvládnout a ovládnout. Já to vidím z toho mého pohledu, když jsme se tady dívali a bavili jsme se o té kybernetické bezpečnosti, že je tady nějaká kybernetická bezpečnost, jsou tady nějaké možnosti, jak se chránit, je jich řada, ale v té společnosti a ten pohled na tu komplexní kybernetickou bezpečnost by měl být jednak z pohledu na procesy ve firmě, technologie, které jsou, ten člověk by měl asi mít nějaké rozhodovací pravomoci, měl by být schopen nějak zanalyzovat, dát do nějakého komplexního jakoby stavu v té firmě a měl by to umět dohledovat a samozřejmě předávat ty informace k další analýze. A je tam samozřejmě i nějaké smluvní zavázání, to znamená, kdo může vejít, nemůže, to znamená i z toho pohledu práva těch kusů v té skládačce ve firmě, v tom firmním prostředí bude určitě 5 až 6 minimálně. A ten člověk by měl na tohle to všechno minimálně myslet a určitě na to mít procesy. Jestli jsem to takhle dobře řekl, možná mi když tak oprav. Samozřejmě říkáš to dobře.
ale jenom snaha a zájem lidí a nadšení lidí pro implementaci nového, něčeho nového a naučení se něčemu novému nám samozřejmě stačit nebude. Nejdůležitější, co v tom bude, opravdu je propojení požadavku biznisu a vůbec top managementu. Pokud se nám podaří problematiku kybernetické bezpečnosti dostat do podvědomí řídicích struktur, do řídicích celků, k majitelům nebo k ředitelům významných společností, tak máme za sebou již poměrně velký díl toho úspěchu v tom, že máme toho tátu, že ta bezpečnost, kybernetická bezpečnost získá toho svého gestora, který nějakým způsobem bude o tohle téma pečovat. Protože opravdu jenom můžeme mít sofistikovaný proces nastavený velice dobře, můžeme mít poměrně dobrou technologii i můžeme mít správně nastavenou, ale pokud ta bezpečnost v té dané organizaci nebo v tom daném rezortu nebude opravdu průřezová a nepostihne v podstatě všechny prvky managementu od těch nejnižších struktur až po ty nejvyšší, tak opravdu se nám nepodaří zvládnout ten organizovaný útok v tom kybernetickém prostoru. Protože tak, jak nám už naši předřečníci a řečníci na dnešní konferenci vysvětlovali, připraveným štěstí přeje. To znamená, že ten, kdo v tom kyberprostoru chce nějakým způsobem působit v jakékoliv roli, a hlavně naši protivníci jsou dobře organizovaní, nejsou to náhodné skupiny. A proti tomu existuje jediná ochrana, to je zase dobrá organizace na straně našich společností a na straně naší státní správy. Jak jsem už říkal, myslím si, že máme náskok v tom, že opravdu jsme tak dalece, že už mluvíme o tom, že máme připravenou legislativu. A ten krok od implementace té legislativy je opravdu už jenom otázka času. To znamená, že ale naopak zase není nutné vyčkávat jenom na legislativu. To, že budou všichni momentálně vyčkávat, zda bude zákon o kybernetické bezpečnosti přijat, jaká bude prováděcí vyhláška, co všechno bude nařizovat, co bude všechno v aktu dobrovolnosti. To tu společnost nikdy nezachrání. Již v dnešní době jsou naše společnosti pod velkým tlakem kyberprostoru a myslím si, že právě tady máme tu šanci, že tam, kde si to majitelé vlastníci společnosti uvědomují, kde to vyloženě ovlivňuje jejich biznis a má to dopady do jejich zisku, tak tam je kybernetická bezpečnost nebo vůbec bezpečnost informačních systémů a technologií tou přirozenou vlastností a tam taková společnost i management takové společnosti s takovými požadavky umí velice dobře pracovat. Takže není to jenom o legislativě, není to jenom o zákonu, ale je to opravdu hlavně požadavek toho biznisu poskytovat svoje služby, pokud možno s přidanou hodnotou, garantovat svoje služby. A to, pokud nebudou svoje sítě a svoje služby chránit nějakou proaktivní bezpečnosti, tak za chvíli nebude naše výsada, že budeme schopni ovládat tenhle prostor. Že aby jsme opravdu kyberprostor ovládli, potřebujeme se věnovat proaktivní bezpečnosti. Poměrně vyčerpávající odpověď. Děkuji ti za to. Rád tě uvidím opět v našem vysílání a budeme dohlížet a sledovat v podstatě vývoj kybernetické bezpečnosti a zákona, který přichází. A určitě se ještě uvidíme. Děkuji ti. Petře, taky ti děkuji. Přeji nám hodně štěstí. Díky.